Tak já bych to hodnotil tak komplexně. Vyrovnaný zápas, ve kterém jsme udělali zbytečné individuální chyby, které nás stály vlastně ke konci 3 body. Samozřejmě ty chyby plynou z toho, že Kladno na nás zatlačilo, ale s tím bychom si určitě měli vyrovnat a ten závěr zápasu určitě, nebo ty závěry zápasu zvládat. Tak já si myslím, po 60 minutách spravedlivá remíza, v prodloužení jsme využili přesilovku a vyhráli jsme, takže jsme rádi, že konečně se nám v sezóně povedlo Vítkovice porazit a bereme aspoň ty 2 body.